Len málo produktov je možné uvádzať na trh a skladovať bez obalu. Obal má však aj estetickú aj užitkovú funkciu, praktickú. Práve preto sme sa rozhodli pozvať medzi nás Ivu Verbínsku, ktorá nám porozpráva o jedinečnej súťaži Obal roku 2023. Dobrý deň, pani Verbínska. Dobrý deň. Rada by som sa vás pýtala, čomu sa Obalový inštitút SIBA venuje? Ako Obalový inštitút sa venujeme zejména vzdelávání vlastne ohledne všeho, čo sa týká obalu. Venujeme sa šíření pozitívneho náhledu na obaly, ale říkáme, že používame k tomu ten selský rozum. My vlastne podporujeme používání obalu a jejich zodpovědné používání. A to tak, aby bylo udržitelné. Nejenom environmentálně, ale taktéž vlastně ekonomicky. A hlavně pro nás je i ta další stránka, a ta je sociální. SIBA se věnuje takhle vlastně vzdělávání ohledně obalů. Pak máme další aktivitu, kterou je obalová soutěž Obal roku, kde už máme letos 30. ročník. Uhum. A to jsou takové ty naše dvě hlavní aktivity pro letošní rok. A do konce júla se mohou posílat své vlastně jako přihlášky. Obal roku letošní 30. ročník je to jediná obalová soutěž vlastně na Slovensku i v Česku. Je to soutěž, kde my pravidelně každý rok vlastně oslavujeme ty nejlepší inovace, kreativitu a udržitelnost v oblasti obalového průmyslu. Ono dneska, přesně jak vy jste zmínila na začátku, není vlastně produkt, který by se nebalil. Pro nás ty obaly mají tu základní myšlenku, že obaly chrání. Chrání produkt a tím jeho prostřednictvím chrání i vlastně toho daného spotřebitele. Takže my v rámci té obalové soutěže vybíráme opravdu ta nejlepší obalová řešení, která vlastně na tom trhu v tom uplynulém roce se vyskytly. Ta kritéria toho hodnocení jsou velmi přísná. Porota je, jak my říkáme, krutopřísná. Hodnotíme míru inovace, funkčnost, hodnotíme taktéž technické zpracování toho vzorku, který se nám vlastně dostane do rukou, protože je důležité zmínit, že přihlašovatelé nám nejenom, že pošlou elektronickou přihlášku, ale pošlou nám i několik fyzických vzorků toho obalu a v tom nejideálnějším případě i ten vzorek nám jako porotě přijedou představit a ukázat a vlastně říct, rozkrýt celý ten příběh za tím obalem, který se skrývá. Takže pro nás je důležité to technické zpracování, design a konstrukční podoba. Hodnotíme i vlastně vlastnosti toho obalu, které ovlivňují celý ten dodavatelský řetězec. Protože je důležité říci, že ten obal je součástí celého dodavatelského řetězce a tak my se na něj díváme třeba z pohledu různých logistických procesů a toků. Jak už jsem dneska zmínila, věnujeme se v rámci hodnocení i té udržitelnosti a i společenské zodpovědnosti. Kto všetko sa môže zapojiť do tej súťaže? Sú to len výrobcovia obalov alebo produktov? Naopak máme vlastně zkušenosti, že čím dál tím více se nám přihlašují nejenom, že výrobci vlastně obalů a obalových materiálů, ale taktéž jejich zadavatelé, což znamená vlastně ty společnosti, které těm obalářům zadávají ty obaly, nebo máme i různé grafické agentury, a máme i obchodní řetězce, které už přihlašují své obaly v rámci svých privátních značek. Takže opravdu celý ten řetězec se nám hlásí. A jaké kategorie máte? Kategorií máme celou řadu. Myslím si, že se každý najde. Máme opravdu širokou škálu od potravin přes nápoje, farmaceutické produkty, speciální pivní kategorie, až po ty velké obaly, kde vlastně jsou ty průmyslové a exportní obaly, které třeba i s produktem váží přes jednu tunu. I takový jsme loni měli. Je obal roku nejakým spôsobom naviazaný na celosvetovú súťaž World Star Packaging Award?
Ano, tím vlastně obalová soutěž obalu roku je certifikovanou obalovou soutěží, což znamená, že v rámci Česka a Slovenska pouze ti, kteří úspěšně projdou touto soutěží, se můžou zúčastnit této celosvětové obalové soutěže. A já vám už teď můžu prozradit, že slovenští obaláři, slovenští konstruktéři patří v rámci světa k té špičce a pravidelně se vlastně při tom hodnocení umisťujeme v top 5 zemích, které mývají ten nejvyšší počet hodnocení. Registrujete takto, vraveli ste, že už je 30. ročník. Prihliada sa s tým pribúdajúcim vekom aj viacej na ekológiu, na ekomoduláciu vyslovene? Ano, je to opravdu důležité téma. Ono vlastně v rámci toho hodnocení my se věnujeme i té legislativě a proto se vlastně díváme na to, jak ten obal je zpracovaný. My nejenom, že zhodnotíme jeho konstrukční a designové vlastnosti, ale zhodnotíme i případně, pokud jsou na něm nějaké značky, tak jestli jsou dle legislativy a jestli vlastně celý ten obal vlastně je v rámci té legislativy tak, jak má být. A klademe samozřejmě čím dál tím větší důraz i na tu otázku té udržitelnosti, kdy se ptáme, jakým způsobem byl třeba ten obal vyráběn, jestli není plýtváno materiálem. A moc nás těší, že čím dál tím více přihlašovatelů opravdu připraví ten obal, připraví tu přihlášku tak, že i my vidíme, že když se ten obal vyrábí, tak že je třeba minimum materiálu jako odpadu při výrobě, při výseku celého toho obalu. Výborné. Čiže aj eliminujete vlastne tie odpady Ano. a celkovú efektivitu obalov zvyšujete. Přesně tak. Pro nás je to opravdu celá škála těch kategorií, které my hodnotíme a chceme vědět o tom obalu opravdu všechno od A do Z. Teraz by som jemne načetla aj to, že Naturpak je partnerom SIBY, alebo teda obalovej súťaže Obal roku 2023 a náš riaditeľ Michal Sebíň je členom poroty ako jediný slovenský zástupca. Ako sa vám spolupracuje s Naturpakom? S Naturpakem se nám spolupracuje velmi dobře, velmi rádi. Už je tady vlastně i historická spolupráce od předešlého pana ředitele SIBY, takže je to jenom na takové to navázání těch dobrých vztahů a jejich pokračování. Michal, ty budeš ten jeden z mnohých, ktorý bude rozhodovať o víťazovi. Čo to všetko znamená pre Naturpak, že sa môžeme zúčastniť takto významnej súťaže? Tak je to pre nás samozrejme veľká česť, že môžeme byť súčasťou takéto prestížnej súťaže. A so SIBY v zásade spolupracujeme už veľa rokov. A robíme tam akoby garanta pre tú slovenskú obalovú legislatívu. Ja osobne sa vlastne zúčastňujem už veľa rokov takého pravidelného seminára Obalový zákon komplexne. A počas tých rokov som zistil, že členmi SIBY je aj veľa slovenských firiem. A registroval som samozrejme súťaž Obal roku a evidoval som, že veľa slovenských firiem sa do tejto súťaže prihlasuje. A veľa slovenských firiem aj víťazí. To znamená, že robia veľmi dobré obaly, či už z pohľadu dizajnu, funkčnosti, ekológie obalu a tak ďalej. A preto som rád, že môžem byť jediným slovenským zástupcom v tejto porote a podieľať sa teda na rozhodovaní o tom, ktorý obal bude v tomto roku najlepší. Na záver by som sa rada spýtala, ako vidíte vy, kam smerujú obaly? Budú v budúcnosti opakovane použiteľné alebo totálne rozložiteľné? Čaká nás zánik plastov? Máte na toto nejaký náhľad? Myslím si, že nás určite nečaká zánik plastu, pretože každý obalový materiál má své místo na trhu a každý obalový materiál má své vlastnosti, které my minimálně v této době neumíme nahradit nějakým jakoby podobným obalovým materiálem. Důležité je říct, že tím, že každý obalový materiál má své vlastnosti, tak se hodí třeba i pro něco jiného. A důležité je prostě s těmi materiály, stejně jako se všemi ostatními zdroji, které nám země dává, nakládat zodpovědně. A myslím si, že to je ten klíč prostě k tomu všemu. Být zodpovědný. Co se týká budoucnosti obalu, myslím si, že i ty zůstanou, protože, jak už jsem zmínila, pro nás obaly prostě jsou něco, co chrání ten produkt a prostřednictvím toho produktu
zboží, často můžou si všichni představit potraviny, chrání prostě zdraví toho spotřebitele. A to je ten úkol těch obalů i do budoucna. Áno. A jednak aj predlžujú životnosť samotného výrobku, čo je Ano, veľmi je to i dôležité, aby je nevznikali i samostatná odpady. kategorie v rámci naší obalové soutěže, kdy vlastně se věnujeme kategorii Safe Food a je to speciální ocenění vlastně za neplýtvání potravinami. Pokud nějaký obal skutečně prodlouží životnost té potraviny a znemožní, řekněme, tu její vyplýtvání. Ďakujem veľmi pekne pani Ive Verbínskej z Obalového inštitútu SIBA. Ak by ste mali záujem sa prihlásiť do súťaže, v popisku videa bude prihláška, ale aj kontakt na Obalový inštitút SIBU, aby ste si mohli preštudovať viacej, respektíve veľmi zaujímavé je si pozrieť aj výhercov z minulých ročníkov, ako aj tých, ktorí sa tento rok už prihlásili. Pozerala som, že už sa začínajú pekne zbierať aj tohtoroční súťažiaci. Držím vám palce, aby ste vybrali toho najlepšieho. Ešte by som doplnila, že ocenenia sa budú odovzdávať na jeseň tohto roku a budeme vás sledovať, budeme v kontakte. Sme veľmi radi, že ste si na nás dneska našli čas a že ste nám porozprávali o obalovej súťaži aj o SIBE. Dovidenia, želáme vám krásny deň. Ďakujem pekne, mějte sa také krásne a moc sa na všechny teším. Mějte sa krásne. Ak bolo toto video pre vás prínosné, nezabudnite nám dať palec hore a staňte sa odberateľom tohto kanálu.